Tak, dobrý den. Já natáčím toto video víceméně k narozeninám, 17. Ale než zkrátka budu přát narozeninám, tak bych chtěla velký pozdrav posílat pro Pavla Šimka a zároveň bych chtěla Tomáše Hartha taky pozdravit od Českého Krumlova a plus jeho narozeninám, že má dnes 17. narozeniny, 17. Takže mu přeju hodně zdraví, hodně štěstí, hodně lásky, ať se v životě ten život užije. V dnešním době musí teda hodně snažit. A těm narozeninám opravdu jenom to zdraví a štěstí trošku v životě a ať se užije ten dnešní den. A pozdravuju oba od Českého Krumlova. Margita Stehlíková. Na shledanou.